Neptoleme. Vzpomínám, jak jsi přeskočil hradby při obléhání Tyré. Byl jsi hrdina. A co dnes? Jak se budeš být? Dexipe. U Atény, jak daleko jsi mrštil se soupeřem při zápasu na olympijských hrách? Dokážeš to tady skopít? A ty, Mandere, synu Menanderův, který tak dobře sloužil mému otci. Oplakávám tvého bratra Adaja, který hrdině padl u Halikarnasu. Ty pocházíš ze ctihodné rodiny, ty, Mandere. Bojuj dnes i za ní. Vy všichni vzdáváte hold vlasti a všem svým předkům. Nyní jsme právě zde, v daleké a pusté Asii, abychom změřili síly s velkým Dáriovým vojskem, které stojí proti nám. Král, který si svým zlatem koupil podlé vrahy, aby mi zabili otce a vám, krále, tím nejpodlejším a vůbec nejzbabilejším způsobem. Kdo je ten velký král Darius? Nutí své muže do boje hrozbami? Komu vlastně vláde ten král nicoty? Jeho muži totiž nebrání své domovy. Bojují, protože jim to král, jejich král, nařídil. Ale my tu nejsme jako otroci. Stojíme tady svobodní. My jsme Makedonci svobodní. Někteří z vás, možná i já sám, už nespatříme, jak zítra večer zapadne slunce za hory. Připomenu vám však to, co zná každý válečník od počátku věků. Překonejte svůj strach a já slibuji, že překonáte i svou smrt!